Tak jo, já vám jdu vysvětlit pravidla Magicu. Pravidla Magicu jsou takové, že prostě Magic se hraje. Začíná se s 20 životama. Komu se hráčovi podaří vzít všechny životy poprvé, tak vyhrá. A to je to, že Magic hra je dobrá, ale je jako svin. Musíte pochopit třeba, že třeba úplně všechno musíte pochopit, abyste to mohli hrát. Musíte pochopit angličtinu, musíte pochopit spoustu dalších věcí. Ale musíte hlavně si postavit diskartovač, to vám radím. Diskartem potom porazíte úplně všechno. Nebo si kupte nějaký balík, s kterým potom budete hrát. A doporučuji si vám koupit aspoň mít trot, abyste měli diskartovač, trošičku jen diskartovou kartu. Balíku můžete mít aspoň jednu diskartovou kartu. Radím vám to, je to dobrá. Takže teď 3, 2, 1, taradaradan.